Budoucno poutí je DSM Shan, tady je Enderhan z Avalonu a toto video je opět o výslovnosti a tentokrát, a já se to tady otevřu, je to o výslovnosti dvojitých souhlásek a samohlásek. A kdykoliv se setkáte v Enderloni s dvojitou souhláskou nebo samohláskou, každá část se vyslovuje samostatně. Kdybychom si to vzali v češtině, tak máme například slovo nevinnost, kde to N nemusíme slyšet jako kdyby dvojitě, ale v Enderloni bychom si dali opravdu záležet, aby zaznělo, tak by to bylo potom nevinnost, jakože bychom to i takhle jakoby přečetli. A stejně jako v češtině, i v Enderloni se mění význam slov, pokud špatně něco vyslovíme. V češtině máme třeba slovo podaný a poddaný, což je vlastně významově někde jinde. A v Enderloni máme například slovo džonno a džono, což je opět o tom, že vyslovujeme to N dvakrát. Džonno, spisovatel, džono, kouř. V jazyce Enderloni budeme vyslovovat každou zdvojenou souhlásku či samohlásku. Až na to, že souhlasné samohlásky a e, i, o, u, tak ty vyslovujeme dlouhé, plus víme, že e se může ještě vyslovovat jako dlouhé i. Takže, když se tady podíváme na tabulku, tak tady máme uvedené příklady. Například a ve slově syn, v Enderloni tašmán, budeme vyslovovat právě dlouze. Máme tady o, což je šmor, zranění, e, vidíme to ve slově učit se a opět, smoklínlat nebo smoklénlat, u a hůnioslát, což je milovat život. Přemýšlím o tom, že Enderloni je jenom vlastně jako má formu ústní, nikoliv písemnou. Je dobré si uvědomit, že to, o co jsem se vlastně jako kdyby snažil, bylo spíš jako zachycení té zvukové podoby toho, co slyším, jako v tom channelingu. A bylo někdy velmi zajímavé sledovat ten proces tvorby toho slova jako a snaha jakoby zapsat to slovo tak, jak ho skutečně jakoby slyším, jak to věří, jako kdybych řekl vnitřním uchem. Jo? Třeba ono slovo ahunioslát. Když už ho teď čtu, tak mi to přijde mně úplně normální, ale když ten moment jsem seděl a snažil jsem se zapsat ten jako kdyby zvuk, co slyším, tak jsem neměl úplně jasnou představu a musel jsem tomu dát jako jisté pravidla. Pak jsme tady měli slova a to bylo zrt a džackanát, praděda a řízek, a kde je třeba také právě dbát na tu výslovnost těch jednotlivých zdvojených a strojených písmenek. A proč to říkám? Proč já to jenom říkám? Protože, jo, možná jste si řekli, no tak řízek, to je teda jako slovo. Enderloni obsahuje spoustu slovíček, které jakoby na první dobrou si říkám, tak k čemu ho budu potřebovat? Jako třeba řízek. Ale v Enderloni jako takové má cirka 500 slov. A například káva se neřekne jako káva se řekne jako hnědá voda. A stejně tak vlastně některá slova v Enderloni se kombinují k tomu, aby vytvořili něco, co, jak to říct, vytvoří to, o co nám jde, nebo mně jde. A pak jsou tu slova, která naopak tím, že je řeknu, můžou znamenat přesně to, co říkají, jako třeba řízek, anebo to může sloužit jako připodobnění k něčemu. Ty jsi ale řízek, jakože ty jsi ale cool.
Jo, něco v tom duchu. A pak tady máme ještě, co se týká samohlásek, já si to tady najdu, ještě tady máme jednu tabulku. Samohlásky se můžou vlastně vyskytnout jedna vedle kterékoliv jiné, ale vlastně je čteme zase, jak to říct, zvlášť. Takže příklady, asi to bude nejlepší. I.O. Horiontos. E.I. Heinil. A E.I. to máme ještě jednou. Eihr. A E známe ze slova Daes. Vlastně vyslovuju jak A, tak E. Není to něco jako napůl. Des, je to Daes. Musím si dát záležet, vyslovit to. Pak tu máme Zakaeshin. Obchodník. E.A. Eam, což vlastně je Endraloni Avalon. O.A. Hioash. Nemůžu si dovolit říct Hioash. Hioash. Musím vyslovit O i A. A pak tu máme ještě příklad I.A. Jajmianat. Opustit. Zase je to o cviku. A já, než jsem šel tohleto video, tak stejně jako když, nebo vlastně ne stejně, já když jsem vždycky točil videa, tak jsem je natočil a teď vlastně si vždycky jako před každým videem sednu a procházím si všechno, co budu říkat, abych neudělal jakoby v té výslovnosti chybu, nebo musím přesně vědět, co chci sdělit. A přece jenom tohle video bude sloužit i mně samotnému k tomu, abych si tu Endraloni jakoby víc zažil. Jo, tím, že já vám to tady vyprávím, tak tím to opakuju pro sebe, tím je to pro mě jako zakotvení těch informací uvnitř mě, zvědomění těch jazykových pravidel a tak. To, co nás bude čekat v dalším videu, tak to jsou vlastně věci týkající se přízvuku a zřejmě tam se dostaneme k tomu procvičování, o kterém jsem mluvil v jednom z minulých videí, jo, kde vlastně spolu s vámi projdu ty týkající hodnoty toho přízvuku zleva doprava. Tak jo, mějte se pěkně, no a příště. V roce napotí DSM Shah.